Vítejte u KB Interview. Jestliže některé příběhy začínají z nuly, tak tahle žena začínala snad ještě níž. V manželství, které se rozpadalo, v bytě, který její partner v afektu zničil, se čtyřmi dětmi, které musela uživit. A tak si sedla k šicímu stroji a rozhodla se, že je uživí. Dnes, o několik let později, může říct, že se jí to povedlo a že její příběh může dodat sílu mnoha ostatním. Z té nuly se dostala až k ročním obratům 100 milionů korun. Majitelka textilních značek Unuo a Unuo Design, paní Petra Plemlová. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já jsem rád, že jste tady. Řekněte mi, jak moc bolí šití? Šití bolí velmi. Myslím si, že většina švadlenek po 10-20 letech za šicím strojem trpí opravdu velkými bolestmi zad a rukou, takže je to velká řehole a velký obdiv všem ženám, které to dokážou. A ukažte mi prsty, ty jsou v pořádku. Zatím dobrý, zatím všechny. Uměla byste říct, kolik hodin jste v těch začátcích za tím šicím strojem nebo obecně prací strávila? Myslím si, že to bylo něco mezi 15-16 hodinami. Uf. Ale v podstatě to nebylo takové to běžné pracování, že odejdu z domova, zanechám děti ve školce a kontinuálně pracuji. Bylo to tak, že mezi tím jsem krmila, přebalovala a běhala kolem dětí, takže těžko říct, kolik bylo té přímé práce. Ale v podstatě to byl celý den, který vždycky, když jsem našla chviličku, tak jsem utíkala k šicímu stroji nebo k počítači. Se čtyřmi dětmi. Se čtyřmi dětmi. To je ten šicí stroj, na kterém jste začínala. Ano, to je on. Kolik let jste pracovala jenom na něm? Asi 2 roky jsem šila pouze na tomto šicím stroji. Já jsem velmi rychle přišla na to, že nejsem tak zručná švadlena, abych se uživila a že to rozhodně není cesta. Takže pak už jsem měla svoje švadlenky a průmyslové šicí stroje, ale tady ten pašák odšil tisíce věcí. A když se na něj podíváte, nebo když na něj doma narazíte, tak vám připomíná ty začátky, že opravdu nebyly úplně jednoduché? Rozhodně. A moje dceruška dětsky říká, maminko, nikdo ti není tak věrný jako ten stroj. Vy se poměrně nerada vracíte k tomu, co se vám v životě stalo, že? No, už je to trošku ohraná písnička, ale kluci Medvědovi by asi taky řekli, že stánky zpívali tisíckrát a není to nic zajímavého už po té době, ale přece jenom je to kus mě a je to něco, co mě stále posiluje. A tak já se zeptám jinak. Nevracíte se ráda aspoň k tomu dobrému, co třeba bezprostředně následovalo, protože určitě se muselo objevit spousta lidí, kteří vám pomohli. Já bych určitě nebyla tam, kde jsem bez našich unuaček, tak říkám našim zákaznicím, které když se dozvěděli od jedné blogerky, v jaké jsem situaci a jí jsem poslala fotky našeho bytu, kde nebyly podlahy, okna, nebyl to takový ten běžně rozbitý talíř na podlaze, bylo to opravdu velmi špatné, tak mi poslali přesní dávky, látky, zbytky, nití a to mi strašně pomohlo na tom začátku. To bylo takový to první nakupnutí, hele, nejsi na to sama a zvládneš to. Takže za to jim velmi děkuji a snažím se tu pomoc nyní vracet, jak naším nadačním fondem nebo příkladem svého vlastního života. Byly tam chvíle, které vás dojímaly? No určitě, když přišel první balík a teď já jsem ho otevřela a tam bylo přesný dávek asi na měsíc, tak jsem si říkala, pane bože, ty ta ženská s ním strávila tolika nocí, tolika práce a já teď mám co dát dětem a místo toho, abych tam šmudlala ty jablíčka, tak můžu prostě šmudlat něco na tom stroji a třeba si tím přivydělat. Já vás tedy nebudu trápit tím, co se stalo, ale abych to uvedl do kontextu, kdyby někdo nevěděl, vy jste žila partnerství, které neúplně fungovalo. Na Vánoce váš partner zničil byt, zničil i látky, které jste měla, pokusil se o sebevraždu. A teď tu sedíte jako majitelka vele úspěšné firmy. Děkuji. Připadá vám to pořád trochu neuvěřitelné? No přijde mi to neuvěřitelné, hlavně v tom kontextu toho, že já jsem byla učitelka mateřské školy a jediné, co já jsem jako opravdu uměla, bylo číst pohádky a špatně hrát na kytaru a na flétnu. Takže mně přijde neuvěřitelné, že jsem v tom pečování o ty děti a v tom podnikání ještě měla tu sílu mít v jednom uchu sluchátko a poslouchat všechny podcasty o podnikání, o finančním řízení, o marketingu, o programování. Takže vůbec nevím, kde se ve mně jako v mámě vzalo tolik síly. Ale na druhou stranu, když mámě jde o děti, tak klidně skočí z mostu, takže to zase nebylo takové hrdinství. A vy říkáte, že vám sílu dodávaly jednak první zákaznice určitě, jednak ženy, které vám pomohly. Předpokládám, že vám tu sílu dodávaly i vlastní děti. No určitě, hlavně to byly takové ty chvíle, kdy
nevíte, jestli se smát nebo brečet, jestli být na sebe hrdý nebo naopak, kdy třeba jste v obchodě a ta holčička chce jogurt a ten jogurt stojí 7 korun a vy víte, že když koupíte za 7 korun jogurt, tak vám nevyjde na mlíko a z mlíka se dá udělat krupečná kaše, pudding a spousta jiných věcí a vy ho nechcete koupit a tam nějaký prostě pán stál, to se opravdu stalo a jako co jste to za matku, to ji nemůžete koupit ten jogurt. A jsem se hrozně styděla, on ji tak jako s opovržením koupil. A to jsou ty chvíle, kdy si říkáte, pane bože, co jsem za matku, jako já jsem úplně neschopná a za ty 4 roky tam stojíte a říkáte, miláčku, klub si klidně dva a ta dcerka vám řekne, maminko, tak já si vezmu ty ve slevě. A to je takový to, jako to velký mateřský prostě uznání, že ta holčička jako ví, z čeho vzešla a ví, že si musí vážit opravdu každé věci, kterou máme. Těm dětem tehdy na začátku bylo kolik? Mařence, když úplně na začátku byly 3 měsíce a Teodorkovi byl 1,5 a potom to byl prvňáček a čtvrťačka. A můžu se zeptat, kolik jste tehdy jako matka se 4 dětmi dostávala mateřskou? Já si myslím, že to bylo někde kolem 7,5 tisíce. A když za vámi dneska přijde nějaká žena a určitě za vámi přijde, ať už je to zákaznice nebo někdo, kdo se doslechl o vašem příběhu a má ten příběh třeba trochu podobný, co jí řeknete? Tak se většinou zeptám, kolik hodin denně pracuje. A je to, teďka je takový trend všechny podporovat v podnikání a pojďme podnikat a stačí si dobře přát a můžu být na pískovišti nebo na pláži a s tam podnikám a všechno se daří. Tak moje osobní zkušenost, že jediné, co mě dovedlo k tomu cíli, byla opravdu velmi tvrdá práce, snažit se dělat ty věci líp, než si umím představit a nebýt s ničím spokojená a udělat vždycky ten druhý krok o něco lepší. Určitě mě to, že mě třeba ty zákaznice poslali ty věci, tak to vám pomůže na den, na dva, na tři, na týden, na měsíc. To je jako malinkatá pomoc. Ale důležité je opravdu vymyslet si ten plán a jít si za ním a snažit se osamostatnit. Jako sedět a čekat na gauči ještě nikoho prostě nedoneslo k světlým zítřkům. S těmi mnoha hodinami práce, kolik se tehdy vypila kafe za den? Furt. Já piju dneska kafe furt, já ho snídám, obědvám. Já miluju kávu, takže opravdu hodně kávy, opravdu moc. Petra Plemlová je mým dnešním hostem. Její životní příběh začal v Krnově, kde se narodila, studovala a chvíli to vypadalo, že by tam mohla i zůstat jako učitelka v mateřské škole. Právě v Krnově se taky naučila šít, už jako dítě, od sousedky prvorepublikové švadleny. To šití vás chytlo hned? Jo, já jsem milovala šití, já jsem milovala ten zvuk toho a takovou tu, to je tak hrozně hezké, když ta švadlenka kreslí ten střih a odlétává ta křída a potom ten zvuk těch klapajících nůžek. To mě už od těch 3 let hrozně fascinovalo. A já mám o 12 let staršího bratra, který je dneska úspěšný docent práv a ten mi vždycky říkal, ženská, běž dělat něco pořádného, přece nebudeš šít, přece z tebe nebude švadlena. A já vždycky tajně něco tam jako pletla, šila. A takže vlastně jsem tak trošku rebelovala, protože říkala, jako běž si číst radši něco jako smysluplného, co tě nějak posune. Ale ty ruční práce něco vytvářet vždycky hrozně bavilo. Už od malička jsem byla taková, jakože jo, a tohle je jako flák látky a když udělám tohle a tohle, to je umění, to je prostě zázrak. Takže no, jsem ale, ráda. Ale úplně za tím šitím jste si dál nešla. Šla jste studovat pedagogickou školu na učitelku v mateřské škole. Proč? No, tak za prvý, já jsem z rodiny, kde polovina jsou právníci a polovina jsou učitelé nebo vychovatelky a podobně. Samý titul. Já jsem ze 3 dětí, takže oba 2 sourozenci zle, jako sestra i bratr jsou právníci a já jsem neměla tak dobré výsledky ve škole. Já jsem těžký dyslektik, takže jsem šla právě na tu střední pedagogickou školu, ale tam se furt něco vyrábí, takže to i to je vlastně strašně hezké a měla jsem k tomu blízko, že jsem mohla vymýšlet pro ty děti zábavu, která byla třeba trošku netradiční, nevyrábět květinky, ale třeba vyrábět masožravý květiny a vymýšlet zatím ty příběhy. A myslím, že třeba naše sociální sítě hýří, nebo snažím se, aby hýřili něčím jako zajímavým, kreativním, něco, co prostě člověka odvede od těch běžných starostí. Vaši sourozenci, to tedy byl samý doktorát a vysokoškolský titul. Připadala jste si někdy, že jste trochu v jejich stínu? Já jsem celý dětství poslouchala, že jsem úplně blbá, jo, ale úplně, jo, že prostě. A já si pamatuju, že nejčastější věta, kterou jsem slýchala, no jestli ty doděláš tu základku, to bude zázrak. A k mému překvapení jsem teď našla staré vysvědčení. Já jsem měla jedničky, maximálně 1, 2, 3, 2, tak jsem si říkala, tak to nebylo tak zlý. No ale samozřejmě v poměru toho,
že můj bratr ve 4 letech hrál šachy a prostě dokázal derivovat ještě na základce, tak samozřejmě chápu, že to pro moji maminku bylo jako složité srovnání. A i sama mám takhle jako diametrálně odlišné děti doma. A maminka byla učitelka. A to je tvrdá výchova, to já znám moc dobře. Já vždycky jsem říkala, že tohle svým dětem neudělám. A to všechno, co jste v tom dětství vlastně zažívala, to vás spíš sráželo nebo vás to hnalo dopředu, že taky jednou něco prostě dokážete? Já jsem ten typ, kterého právě to motivuje a jsem ten typ, že když se jako dovím, hele, ty seš hloupatá nebo tohle neumíš, tak se snažím tu cestu najít. A vždycky, když jsem přišla ze školy, tak jsem chtěla trošku snížit ten můj neúspěch, tak říkám, trojka z diktátu, ale všichni měli 4. A můj brácha mi vždycky říkal, co mají všichni? Tebe nemusí zajímat, ty budeš nejlepší. A tak mě asi jako trošku ve mně zasel to semínko toho, že jako snaž se, pracuj na sobě, všechno se dá naučit a opravdu dá. Řekli vám teď po letech, že jsou na vás pyšní za to, co jste vybudovala, kam se to až dotáhla? Já pocházím ze severní Moravy a my tam máme, říkáme tomu krnovský humor. A můj bratr, když jsem mu řekla, hele, mám, že jo, teďka fabriku, máme tolik lidí a děláme takový obrat, tak jsem čekala, že řekne wow. A on říká, ty jsi ale měla štěstí, viď? Takže, ale jako samozřejmě cítím, že jsou velmi překvapení na jednu stranu a zároveň, že vidí, že to, že třeba některé dítě neumí dobře číst a brzdí ho v těch ostatních předmětech, protože než já jsem přečetla, že zadání, tak ostatní už to měli vypracované, neznamená, že to dítě, když mu dáme dostatek času, že to prostě všechno dožene a že naopak díky tomu, že zvyklí tvrdě na sobě pracovat, tak třeba může dojít ke svému vysněnému zaměstnání, jako jsem došla já. Vy jste tedy měla sen, měla jste to nadšení, měla jste tu chuť do toho, ale ono to samo o sobě nestačí. Tam je potřeba i nějaké asi trošku ekonomické, neříkám vzdělání, ale nějaký základ. Vy si přece v jednu chvíli musíte říct, a musím toho ušít tolik, abych se uživila. Nejde se do toho vrhnout úplně bez hlavy, že? Jo. Já jsem totiž, jak jsem měla problémy s těmi jazyky a českým nebo cizími a podobně, tak naopak jsem velmi dobře vždycky vynikala v matematice a matematika, fyzika a chemie byly moje oblíbené předměty. Takže já už od prvopočátku jsem měla finanční plán naškálovaný, že v případě, že budu a vím, pamatuju si to, že jsem měla cíl, že budu vydělávat 15 000 měsíčně a že když to dám dohromady s tou mateřskou, tak budeme mít 250 korun na den a to by mohlo být dobrý. Takže jsem to měla pěkně naškalované, kolik musím prodat produktů, jak musí mít velký sklad, jaká musí být obrátka toho skladu a podobně. A myslím si, že tohle je velké dílo úspěchu naší firmy, že se snažím opravdu velmi dobře počítat, máme finanční plán, revidujeme ho po měsíci, díváme se na všechny položky, třeba používáme business intelligence proto, aby jsme věděli, jaké zboží, kdybychom bývali byli měli, tak kolik bychom bývali udělali marže a podobně. A tohle právě se snažím předávat i mým kolegyním, podnikatelkám, ale samozřejmě i podnikatelům a naučit je finančně řídit firmu, protože mít textilku a ještě s dětským oblečením může napadnout opravdu jenom blázna, jako jsem já. A musíte jako hlídat každou setinku procenta marže, protože jinak se to může celé zhroutit jako domeček z karet. A když jste tady začínala sama, jak dlouho trvalo, než jste najala prvního zaměstnance nebo první zaměstnankyni? Já jsem najala všechny zaměstnance, takže já jsem pracovala na Palmovce v bytě. Dneska vím, že mít v obýváku 4 tuny látek ve starém domě z první republiky, omlouvám se všem sousedům a Bůh vás miluje, že jste to přežili, že jsem celý ten barák nerozpadl. A tak jsem najímala první zaměstnance, že si paní třeba přišla pro látky a říkala, nechcete pomoct, já vám aspoň ty děti přebalím. A takhle jsem vlastně našla většinu svých prvních zaměstnanců. Dnes už je těch zaměstnanců 70. Z malého bytu v Praze na Palmovce přesunula Petra Plemlová svou firmu do Tábora a získala s ní řadu podnikatelských ocenění. Pojďme se tam podívat. A mimochodem UNUO znamená v esperantu jedinečný, výjimečný nebo taky první. Dobrý den, vítám vás na naší krásné táborské textilce UNUO. Právě jsme v naší šicí dílně, nebo přesně řečeno v její polovině a tady šijeme všechny naše krásné dětské výrobky. Denně máme plán 24-25 kusů za den. Šijeme sovčilovy kalhoty batolata, pak se basicovy s kapsama, oteplovačky,
někdy čepičky. A aby se dalo z čeho šít, je potřeba mít věci správně ustříhané. Tady ta hromada jsou nastříhané nákrčníky a pro představu, když jsem začínala z domova a stříhala bych tuto hromadu nůžkama, tak by mi to trvalo asi 14 dní. A díky tomuto mazlíkovi je tato hromada nastříhaná cirka za 5 minut. Teď stříháme zrovna konkrétně dětské čepičky, jsou to různý materiály, jsou barevný většinou, k tomu ještě stříháme i nákrčníky, to zrovna tamhle jste viděli. Už jsme si ukázali, kde se věci ší a stříhají. Je ale zapotřebí mít z čeho produkty vyrábět. V expedičním skladu firmy se nachází tisíce druhů látek a desítky tun materiálu. Konkrétně toto jsou látky na legínky, je to speciální materiál, který má výborný odvod par a je velmi pružný. Máme velkou nabídku těch látek, máme cirka 16 000 produktů, takže si myslím, že by si vybrat měl každý. A takovým specifikem je, že naše látky většinou zdobíme našimi vlastními tisky, které si kreslíme. Jedním z nejoblíbenějších produktů jsou rozhodně naše sovčilové bundičky, které milují všechny maminky a učitelky mateřských školek. Protože nemají žádné knoflíky, ty jsme nechali sněhulákům. A mají naopak velké zipy a velké taháčky, tak aby se každé dítě zvládlo obsloužit samo a mělo radost toho, jak je krásně samostatné. Tyto bundičky lze složit do takového malinkatého batušku, který se výborně vleze do skřínky v mateřské školce. A ještě třeba je tam prostor na to, aby se tam dali i kalhoty. Takže potom děti mají jenom takový malinkatý batůžek. Čepičky, kalhoty, overaly, trička, ponožky a mnoho dalšího ve firmě šijí. Nezapomínají ale ani na maminky, pro ty mají třeba funkční kabát. Tady končí cesta našeho zboží, tady takhle krásně zabalíme každý náš výrobek a posíláme ho do světa našim milým zákaznicím. Krabice, do které se balí zboží, má i více účelů. Děti si z ní mohou vyrobit domeček nebo ho mohou vybarvit. Originálních nápadů je u paní Plemlové ale mnohem víc. Aneta Šimečková, CNN Prima News. Kolik zaměstnáváte mužů? Tak my jsme i genderově vyvážení, my máme 5 mužů a 65 žen. Krásná rovnováha, těm muži se musí mít skvěle u vás. No, kluci říkali, nebo tak, když kluci potkají na chodbě, tak mi říkají, ahoj, máš dneska pěknou barvu šatu, a já, Ježíši Marie, vy jste chudáci. Spousta těch žen, to jsou ženy, které mají děti. Je to něco, čím i třeba vracíte těm ženám to, co vy jste sama zažila, jestli to říkám dobře? U nás určitě ve firmě to není tak, že když mám na pohovoru dvě ženy, jedna děti má, je samoživitelka a jedna nemá, tak si vyberu tu, která je má. Vyberu si tu, která je podle mě profesně lepší nebo odpovídá lépe našemu profesnímu profilu, ale nebojím se brát ženy s dětma a samoživitelky, protože moc dobře ze vlastního příkladu vím, že to jsou ženy, které jsou velmi systematizované, dokáží dělat několik věcí navíc a práce si velmi váží. A takže řekněme 70% zaměstnanců mé firmy jsou matky samoživitelky a jsou jako skvělé. A je to i proto, že si třeba sama uvědomujete, kdybyste tehdy se 4 dětmi přišla někam do firmy a nezačala podnikat sama, že by vás možná taky tak snadno nezaměstnali? No, já jsem to zkoušela, protože samozřejmě to byla nejsnažší cesta, jak přijít v té době k penězům, nechat se zaměstnat. Ale vždycky, když jsem někde přišla, kolik máte dětí? 4 a nejmladší 3 měsíce. Ježíš, vy jste skvělá, mějte se hezky. Zkuste to jinde. Jo, a i když se na to ptát nemá, tak já se třeba na to ptám, ale neptám se na to proto, abych tu ženu diskvalifikovala. Právě naopak, ale aby jsme si řekli, ano, jste maminka, máte první dítě, nastupuje v září do školky, to je složité období, pojďme udělat první měsíc úvazek na 6 hodin, druhý na 7 a přizpůsobit to tak, aby ta žena byla v komfortu i to dítě, protože žena, která je ve stresu, utíká, bojí se o dítě, nestíhá a tak dál, nemůže být ani dobrým zaměstnancem, protože ten fokus nedáváte práci, ale samozřejmě tím strachům a obavám, které má na tom začátku, když to dítě přichází do školky. Tak pojďme zkusit zbourat další tabu, se kterým jste se určitě musela někdy setkat a divil bych se, kdyby ne. Žena, 4 děti, sama a má firmu, tak ona musí něco z toho šidit.
No, samozřejmě, a samozřejmě, že šidím. Naštěstí mateřská láska není měřitelná. To je jako strašně veliká výhoda, protože kdyby byla, tak bych asi usínala v depresích. Ale otázkou je, co je to skvělé mateřství? Je to ta žena, co je doma, kouká, a teď nechci říct, že takové ženy jsou, já doufám, že ne, ale třeba kouká na seriály a lítá s kočárkem po těch nákupních centrech a povídá si s kamarádkami a to dítě nemá třeba u sebe tak velmi blízko. A nebo to žena, kdy já třeba po 12 hodinách se fakt těším domů a dám svým dětem hodinu, dvě, tři času, ale jsem jako plně s nimi a myslím si, že svým dětem dávám příklad, příklad dobrého života, teda snažím se všemi silami, které mám, a to je tak strašně důležité. A myslím si, že moje děti jsou na mě opravdu hrdé a že mě velmi respektují a máme takový jako nádherný vztah, kdy třeba, když já přijdu domů, tak všichni mi říkají, ježiš, čtyři děti, to musí být peklo na zemi. A já vždycky, no hrozný. Tak já přijdu domů, sednu a maminko, prosím tě, odnesla jsem ti kabelku, udělala jsem ti kafičko, další mi prostě donese bačkory, takže já si žiju jako úplně jak princezna a musím říct, že jsem strašně ráda, že moje děti a já máme takový krásný, vyvážený vztah. Sednete si ještě občas za šicí stroj nebo už sedíte spíš nad těmi excelovými tabulkami a plány a financemi? Samozřejmě finanční plány, finanční plánování, to je většina mého času. Snažím se i programovat trochu, pokud to jde, ale moje dceruška, která je v první třídě, tak asi od 5 let, strašně ráda šije, až mě to jako otravuje, že otevřu dveře a říkám, já vím, že to řekne, mami, půjdeme šít a já ne. A takže šiju v podstatě s ní každý den a máme jako miliardu výrobků doma a je to ale hrozně fajn, že jako má tu touhu něco tvořit, akorát se s ní stal teďka strašný kritik mojí práce. Ajajaj. Vy nemáte malinovou pruženku. Hlavně, že máte malinový mikropíč, ale nemáte k tomu pruženku. Můžeš mi říct, jak ta firma může fungovat? Zdá se, že vám roste zdárná nástupkyně. No, jestli se nezblázním do té doby, tak ji to stihnu předat. Ale vážně, vím, že ty děti jsou malé, ale už třeba trošku alespoň v hlavě přemýšlíte o tom, jak ta firma jednou bude fungovat, že byste jim ji třeba předala. Já mám syna, toho nejmladšího syna, který strašně rád počítá a když takhle potkal našeho finančního ředitele, kterého jsme jednu dobu zaměstnávali, říká, ty mě to naučíš a já to za tebe budu dělat. A 2 roky poté, co zmoudřil, už je v druhé třídě, takže už je rozumný muž, říká, maminko, já žádný UNO nechci. Já si nehodlám zkazit svůj krásný život. A já mu říkám, jak by si zkazil, prosím tě, život. Podnikání, to dělá jenom blázen. Jsou vaše děti ty, na kterých to své oblečení zkoušíte, nebo jste třeba dřív zkoušela? Samozřejmě zkouším na nich všechno oblečení, všechno se na nich fotí, všechno se na nich natáčí. Od jistého věku, kdy pochopili hodnotu peněz, tak to není rozhodně zadarmo. Takže, mami, chceš fotku? Paní Plemlová, vy jste se nedávno zúčastnila projektu Primi. Milionář mezi námi, kde jste s 550 korunami musela vyžít na týden. Strávila jste ten týden v Liberci. A mě zajímá, jestli vás tohle, to, co jste tam zažila, hodilo zpátky v čase do toho, co jste zažívala před těmi několika lety? Ne, to bylo jako mnohem jednodušší samozřejmě, protože mít odpovědnost za sebe, to je srandička. Já, když jsem začala podnikat, tak všichni říkají, ježiš, ty začátky, to musí být těžké. Ne, to je srandička, když máte odpovědnost sám za sebe. Já tam neměla sebou ty děti. Ono přežít za 550 korun na týden je sranda, když žijete za 550 korun sám. V době, kdy jsem za tyhle peníze musela uživit děti, to bylo těžké období. Takže za mě to bylo jako příjemné vracení se do toho, jak jsme žili, ale v podstatě jako my ani dnes nežijeme nějak zásadně jinak a dětské děti říkají, musíme mít plnou hledničku těch lístečků minus 20% sleva. Zeptám se na poslední věc a prosím o krátkou odpověď. Mohli bychom se asi dlouho bavit o vašich plánech do budoucna. Řekněte mi, chcete se dostat i do zahraničí? My v zahraničí už jsme a doufám, že se nám tam podaří proniknout ještě lépe a nejfantastičtější na tom je, že
nepotřebujeme dělat žádný marketing, nám se ze zahraničí ozývají firmy sami z Monaka, z Itálie a podobně. Nakupují na českém e-shopu v češtině ty italky, což je úplně neuvěřitelný. Ale mým cílem není tu firmu zvětšovat a růst do nekonečna. Já bych chtěla pěknou, středně velkou, silnou společnost a doufám, že se mi to podaří. Já doufám taky, moc vám to přeju, ať dobudete svět a ať se vám daří. Děkuji, že jste přišla. Děkuji i vám. To byla Petra Plemlová, úspěšná podnikatelka v oblasti textilu. Všechny díly mého pořadu najdete i na webu cnnprima.cz a já se s vámi těším na viděnou u těch premiérových vždy v neděli a v pondělí večer. Dobrou noc.